Tak vymyslel jsem tady takový kombo, úplně nevím, jestli je to bezpečný. Čus párci, já vás zdravím novýho videa a jednou to prostě přijít muselo. Prostě u tohohle auta konkrétně, možná to bude pro někoho překvapení, pro většinu asi ne. No hele, co Bůh nechtěl, zase se to rozbilo. Prostě a to je teda to, na co chci navázat, jako chci vám dát doporučení, jako za mě, že pokavať budete chtít si koupit třeba někdy Land Rovera, staršího Land Rovera, vyhněte se tomu normálně. Já jsem nevěřil, že tohle to řeknu. To auto je jako skvělý, pokavať funguje, ale to je furt něco. Furt to auto záleží na tom, jak se asi jako vyspí, jo? Nebo já nevím, jak se otočí klíčkem, fakt už jako si to nedovedu vysvětlit. Ten nájezd s tím autem, tím, že mám hodně aut, nemám takovej, a nedovedu si představit to, že bych to měl jako jediný auto a jezdil bych s tím úplně furt jako non-stop, jako vyloženě jako daily car, jako fakt denně, jako. Abych se na to mohl spolehnout, že mě to doveze tamhle nikam a zpátky hlavně, jo. To prostě tady s tím autem asi není možný, jo. Já jsem fakt nevěřil, že to řeknu. Jsem rád, že to mám jako, že to mám konkrétně tady s tím motorem, já jsem to chtěl. Chtěl jsem si to hrozně vyzkoušet. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslím, jako tak to auto od začátku, co ho mám, tak jako mi zvedlo moje opravářský jako nějaký skills. Já jsem se toho hrozně moc díky tomuhle tomu autu naučil. Takže pokud někdo chce se tomu jako věnovat, chce se stát lepším jako automechanikem, bych řekl, chce se dozvědět o těch věcech víc, jak fungujou třeba, jak to dávat dohromady a podobně, tak běžte a hlavně máte na to finance, protože ono to jako není úplně levný, ten Land Rover, co se týká dílů, jo. Tak prostě běžte a kupte si to, jo. Pro vás to úplně je jako stvořený a musíte to mít rádi. Pro ty, kdo do auta nechtějí dávat peníze, nechtějí to mít furt jako rozbitý, tak bych se tomu asi vyhnul obloukem, jako jo. Ale zase na druhou stranu, pokud to auto funguje, my jak jsme jeli Itálii, to auto je neskutečně pohodlný. Je to prostě fakt jako, jede se v tom dobře. Pokud to fakt funguje, je to skvělý auto. To mě dostává k tomu, my jsme teďko byli s klukama blbnou, lehký výjezdíček jsem si tam dal, jo, trošku jsem to chtěl jako rozvášnit, rozeznít tu V8. Byl tam Kubaj s novým Ineosem, takže jsme tam tak nějak chvilku blbli, tak jsem tam tomu trošku dal. Potřeboval jsem vyzkoušet i nějaký věci, protože já jsem koupil ještě diagnostiku, tak jsem si myslel, že jsem nějaký věci tím vyřešil, nevyřešil. Můžeme si to potom ukázat, jmenuje se to Gap Tool. Stalo to taky neskutečný peníze a něčem mi to pomohlo, v něčem úplně ne. Jo, to vám k tomu řeknu ještě potom ve videu, tady s tom, k té diagnostice. No nicméně, dal jsem si tam krásně redukci tohle a výjezdíček, jenom tak jako, ale zase nebylo to nic vážného, lehce jsem jako jenom šlápnul na plyn a od té doby se mi začalo ozývat cinkání. Ono už to jako někdy, jako hodně zmála, ale někdy to udělalo to cinknutí, jako když jsme byli třeba na babinách a podobně, tak někdy jsem to slyšel, že mi to udělalo. Jsem si myslel, že to je polosa, vyměnila se ta polosa a byl klid. Myslel jsem si, že se to vyřešilo. Teďko se mi to ozvalo znova. Šlo to někde z prostředka auta. A ten zvuk byl jak, já jsem to přirovnával,
jak mají krávy v Rakousku, ty zvonce, tak takovýhle jako zvuky to dělalo, taky to cinkání prostě. Jo. Já jsem jel potom, jel jsem z kopce a najednou prostě cinkání, říkám, ty vole, tam prostě to bylo v lese, říkám, ty krávy žádný nejsou rakouský. Člověče, co Bůh nechtěl, asi kardan. Takže zadní kardan, i když byl měněný, to jde na tom vidět, že jako není úplně starý, tak už ho někdo měnil na tom, tak to asi jako nerozdejchal. A to jsem tomu jako nějak nikdy nedával, nějaký terény jsem s tím Bůh ví, jaký nejezdil, prostě fakt to nechápu, jo. Jednou jsem přidal plyn, těžká bota, těžší bota, ne těžká, prostě se stalo tohle. Tohle teda na úvod k tomuhle videu, moje nějaké doporučení z finančního hlediska a z toho, že kdo nechce dělat jako nic na autě, tuhle značku, vyhněte se jí obloukem, jo. Ale jinak to jsou skvělý auta, opravdu jako to, co to zvládne, je, co to projede, fakt je to dobrý, pokud to funguje, je to dobrý. Pokud jako se to začne sypat, tak jako je to špatný. Je to špatný a blbě se na ty věci přichází a podobně, jo. Takže, no hele, pustíme se do toho. Takže teda, já jsem včera sednul do auta a jel jsem pro novej kardan. Takže máme tady novej zadní kardan. Dost často na těch Land Roverech, co jsem koukal, tak odchází tohleto to uložení. Tady je ložisko nějaký v tom, či co, a tady je guma a ta se vytrhá, protože tohleto jako drží ten kardan jako v nějaký poloze, aby tam nešly vibrace a podobně. Takže to se vytrhá a tohle bývá častý problém. Dá se samostatně koupit to ložisko, respektive to uložení, tohle to, jo. To se tam dá nalisovat, to se dá koupit, stojí asi, já nevím, do dvojky. Jo, to zase není tak hrozný. No, ale já jsem narazil na můj problém, já si vlezu pod auto, tady je to uložení, to jde vidět, že to prostě někdo někdy měnil, jo. To prostě jde vidět. A já když, počkej, tady jsem za to někde bral, ale já si myslím, no my jsme stejně blbě. Já jsem u toho totiž nepřemýšlel, když jsem jel na ty nájezdy. Takže my to uděláme trošičku jinak, protože já s tím nebudu moc otočit, s tím kardanem. Z té rozvodovky, když to bude. Takže já s tím potřebuju otočit, abych povolil ty šrouby tamhle. Tak vymyslel jsem tady takový kombo, úplně nevím, jestli je to bezpečný, ale naštěstí to auto je tak zvedlý, že mě to nepřimáčkne. Snad teda. Ty vole, už jsem asi starý na to. Tak. Hele, takže, a když za něj tady vemu. Já nevím, jestli to jde slyšet, protože mám mikrofon takhle. Tak tady je prostě vůle. A je to vevnitř v tom kardanu, se zdá. Jo, i tady, když za něj beru, tak a je to daleko horší, než to bylo, protože předtím, když s tím se hejbalo, jestli se zjišťovalo, že to je opravdu ono, tak tohle se to nedělalo. My co uděláme, povolíme si tamhle šrouby na té rozvodovce. Tadyhle si radši nechám bej, tady jsou jenom dvě, nějaký to vypadá 13 nebo co to je, tak ty radši nechám, aby mi to nespadlo na hlavu. A horší bude tohle z toho, ale jo, já se s tím otočím, takhle jak mám kola ve vzduchu, takže je to v pohodě. No a já s tím otočím, takže je to dobrý. Tak to je pohoda. No hele, takže nic těžkého to nebude, já to vytáhnu, označím si to ještě radši. A abych věděl, jak to tam vrátit zpátky, no a bude to cajk. To pokusím tady ještě nějak nahrát, jo. Já nevím, jestli, já jsem dal schválně mikrofon takhle k tomu. Takže tady vzniká to pnutí. Nebo nepnutí spíš. Takže tady si to povolím. Ty vole, tak on nejde. Já musím dvouma rukama, člověče. Co je teda síla? Ještě jednou to zkusím. Tak, já jsem to dostal ven. Musel jsem si akorát jet pro adaptér vlastně na půlkovou tu ke Golasadě.
Takže to jsem si koupil tu redukci takovou a úplně v pohodě jsem to dostal dolů rázákem, bez toho bych to asi nepovolil, nevím. Bylo to docela dostažený, zarezlý, i když jsem to prostříkával, prostě to nešlo. Hlavně teda u toho kříže, jo, bavím se o tom kříži, tam to bylo dost zarostlý. Já nevím, jestli to půjde slyšet. Prostě já to teďko nechytím, jo. Aha. Je tam prostě tady v tom vůle. Já nevím, jestli i takhle. To je ten zvuk. To je ono. Čekej, hele. Když to dám takhle. To je ono, tady je nějaký pnutí v tom. Já si to očistím, dám to tam zpátky a půjdu to projet. No uvidíme, jestli to bude ono, já doufám, že jo, protože jinak už mě normálně odvezou. Jo, to je... A on jako asi byl měněnej, ale nevypadá zase, že by tam jako byl nějak jako delší dobu, nevím. Teda delší dobu, jako krátkou dobu. No, nevím, prostě jo. Je tak jako zastříkaný různě. Těžko říct, tady jako někdo ho asi jako měnil, no, ale otázka, co to vůbec je zač a podobně, takže já si krásně tady teda dám ten novej, nic těžkýho, zase opačný postup, dáme to tam a bude vymalováno, doufám, teda, no. Kardan je na místě, to se povedlo překvapivě dobře, ono to tam šlo i dobře jako dávat, to jsem se bál, aby mi to tam šlo jako fakt dát a šlo to dobře. Takže tadyhle jsem starý uschoval, nevím, jestli to třeba jde repasovat, že bych si ho nechal jako do zásoby, přijde mi blbost to vyhodit, třeba to někdo rozdělá, nebo něco podle mě musí jít rozdělat tohle. A v tomhle tom tady bude problém. Takže myslím si, že na to bude nějaká repasující sada a nechám si druhý kardan, když se mi to stane znova, takže bych to třeba opravil. Nevím, co ten kříž tady vzadu, to taky jako může dost trpět, prostě ty kříže se vychodějí a jakmile je tam vůle v tom jednom, tak to začne mlátit a je to na to prostě náchylný, jak je to v té jedné ose, tak prostě dostává to bomby, ne, že ne? No, než jsem kupoval ten kardán, tak vlastně mi říkali, že to může dělat ještě v rozvodovce řetěz, ale k tomu se úplně nepřikláním, protože to auto nic netahlo. Tím, že to nemělo tažný, tak nikdy nic netáhlo. Takže, že by byl natažený takhle, to se mi úplně nezdá. No, každopádně já to sundám dolů, protože teď to tady visí a pojedu to projet, teďko s tím budu jezdit, abych zjistil, jestli to je ono, nebo to nebylo ono. Zrovna sobotu je off café, jo, takže mám jedna off café, tak tam jedu. No, to bude někde u mostu nebo co, ale když to uvidíte, tak to bude až daleko, takže to ono. Snad to bude ono, já jako jsem z toho hotový už toho auta, jak jsem říkal na začátku, prostě tohle je peklo. Že testování kardanu proběhlo dobře, nicméně jsem se zasek na tom ABSu, takže to není úplně slavný, ale vytáhl jsem to teda do nějakého bahínka, no, tady s klukama na off café. Tady všichni takhle mi pomohli, vytáhli mě, protože to je nepoužitelný. Ono přibližuje jedno kolo a jako není to žádná slava, ale špinavý to je, jo. Jak jsem psal, že to nikdy nezabahním, tak špinavý to trochu je. Takže takhle. Já si myslím, že dobrý. Vyzkoušeno, jdeme opravovat zas dál. Začaly se dít teda nějaký věci tady s Land Roverem. Naposledy si myslím, že jsme dělali tu výměnu toho kardanu. No nicméně tady teďko nastal problém ten, protože jsem s tím byl zase jezdit, takže samozřejmě něco se rozbilo. No už mě delší dobu trápila ta Lambda sonda, jo, ale vyměníme teda Lambda sondu tady. Tady jsem koupil tadyhle, tak snad je to ona. Takže to si vyměníme. No a další věc je ta, že jsem s tím byl jako na babinách. To bylo vlastně na Silvestrovský palačince a trochu jsem tam projel vodu, jo. Byla to taková lehká vlna přes kapotu, taková, úplně jsem to nechtěl udělat, ale ono se to stalo.
Je tady úplně všechno od bahna, což jako z toho vůbec nejsem nadšený. Já už jsem to z toho nejhoršího opláchl. To bahno, vám můžu říct, nejenom bahno, ale větve, tráva, všechno, ty chaluhy, všude se to dostane. Je to strašný, je to strašný. Já už jsem tady čistil ten chladič. Tady to jsem měl vlastně sundaný, tu masku. No peklo, jako. Zkoušel jsem ještě, jak řeším, to stále trvá, jo. Ten problém s tím ABSem, jak mi to přibržďuje v tom terénu, tak to furt stále trvá, jo. No a my jsme zkoušeli s Lukášem a s Fíšou jsme zkoušeli ovzdušnit vlastně ještě ty brzdy. No nicméně jsme přišli na to, že ta jedna, co vede, to jsme dělali přes tu diagnostiku, přes ten gap tool, to vám ještě ukážu. Co taky myslím, že říkal, že jsem si to pořídil. No nicméně, já jsem to tady, to je i napsaný, real right, real left by to měla být, takže tadyhle stá. Tady tadyhle z zádu. A tohle se nám zdá, že v té kostce, ono to nešlo ani ozdušnit, jo. Tím, že je to skoro druhá nejdelší cesta vlastně do toho brzdiče, tak on se jakoby nesepnul. Ono v tom cvakne, ale nesepne se, jo, podle toho, co dělali ty ostatní. Takže je možný, že je něco špatně v té ABS kostce. Takže to zkusím sehnat jako nějakou jinou, totožnou, já nevím, jestli to jde nějak za mě, to ještě musím zjistit, tomu jsem se ještě nedobral. Takže to ještě zkusím, ofotím si čísla, zkusím to poptat a to je ještě poslední možnost, která jako nás napadla s tím, že by prostě byl problém s tím ABSkem tadyhle s tom, protože všechny čidla ukazují dobře, rychlost jak při, já nevím, 5 km za hodinu, 10, tak i 100 km za hodinu, takže čidla jsou dobrý. Pak mi bylo ještě doporučená jedna věc, že spočítat zuby na polosách, že můžou být třeba jiný, že to může jako dělat brikule. K tomu jsem se teda ještě nedostal, zkusím tohleto, protože to se mi zdá jako dost pravděpodobný. No a další věc, přenastavil jsem díky té diagnostice ten poloměr toho kola, to jsem si změřil, nastavil jsem to a to tomu taky nepomohlo, protože to jsem si myslel, že by mohl být problém. No už fakt nevím, jako, co by to mohlo být a tohle, tím, že to dělalo ty brikule při tom ovzdušnění, nebo no, ovzdušnění, tak se nám to zdá dost pravděpodobný. Takže to ještě zkusím vyměnit, jinak já už fakt nevím, už čím by to bylo, fakt nevím. Protože je to divný, jako. A dělá to, když jedu do pravotočivý zatáčky, jako rychlejš, tak mi to cítím prostě, jak mi to do toho kope. A nebo když jsem jako v terénu, když to kolo jakoby proklouzne a hodí to tomu, prostě to je, kdyby dávala blbej signál tamhle ta přesně ta koska, nebo ne signál, ale kdyby se nestačila jako otvírat ten ventil nějaký, co tam je nebo něco, takže by byl pomalej, nějaký zatuhlej, zarezlej, nevím co všechno. A jako kdyby byl opožděn a tím to třeba jako je. Jinak já už fakt nevím, už jsem zoufalej z toho. No, jinak auto teda dostalo teda nějaký šrámy, ono to asi nejde moc vidět, ale jsou tady jako solidní škrábance, tady to třeba jde vidět, no tady odvětví, tak to je moc hezký. Takže já potom na jaře teď to dělat nebudu, ale na jaře bych to jako sem chtěl polepit tou folií, no. Nebo minimálně jako nikam takhle, kde to dostává tadyhle s tom, jako no uvidíme, no. Takže to je takhle a to je všude bahno i na těch klikách, to je šílený. No a já si tady vyndám ten gap tool, to je tohle to, jo. To se strká do toho OBDčka, ježiš, to je zima, to je hrozný. No a máte k tomu aplikaci, je to vázaný na vinko, stojí to neskutečně moc peněz, až se mi to zdá jako fakt jako až jako zbytečný. Nicméně mi to bylo doporučeno, že tohle to by měl mít každý, kdo má Land Rovera tadyhle z toho, nebo Range Rovera tady z těch let, že to prý je jako dobrý, takže to si pak ukážem. To je prostě Land Rover, no. Tak to prostě je. Lambda sondu máme teda venku. Tady už se děly věci totiž, protože já jsem si nechával od Michala Kupce dodělávat ten kus, protože mi to tam lítalo a potom mi to tam kluci dali, protože to bych tady na zemi prostě neudělal. No a musela se z toho jako lehce řezat, takže možná i tím se to jako poškodilo, respektive ona už jako házela chyby předtím, jo, takže já si myslím, že to tady tím úplně není. A byl teda neskutečný boj tohleto jako dostat ven, jak to tam bylo zapečený. Takže snad to pomůže, když dáme tadyhle novou, to je trošku rozdíl.
No a bude to asi, si myslím, teda v cajku, no. Tak to tam mrsknem, to trošku pohladím tady a bude to. Že Lambda sondu máme vyměněnou. Já si tady do toho vlezu. Já tady možná rozsvítím. No, tady to máme, hele. Takže si to tam píchnem. Píchá se to takhle sem. Otočíme klíčkem. Povypínám všechny věci. Samozřejmě důležitý to mít na udržovačce, takže já tam mám udržovačku, jo. A teďko nám to ukazuje i voltáž. Takže já teď vemu tadyhle telefon, najdu si tu aplikaci GapTool, mohl jsem si umýt i ten telefon trošku. Tady to spojím, jo, to vypadá prostě jak teletext, normálně, já si nemůžu pomoct. Šílený. No a máme tady faults, takže si to načtem. A ta diagnostika tadyhle je normálně loknutá na Vinkovi, když chcete jako dělat něco v tom autě dalším. Vy si můžete, myslím, načíst jako chyby, ale můžete, myslím, že i smazat na jiném autě, ale nemůžete tam jako dělat další věci. Což je docela zajímavý teda. Tady mi to hodilo jasný. Bank 2, senzor 1. Takže to bylo tady, si myslím, na té levé straně první ta Lambda sonda. Jo. Tady ti to takhle, tady nám to takhle krásně vypíše. A snad to bude ono, takže to vyčistíme všechno. A tady je to samý, jako to ABS a tohle se toto nic nepíše, jenom tady. Jasný, zadní stěrač ten je odpojený, takže to je jasný, že to dělá chybu. Left trailer, turn signal circuit, jo, jasný. To jsem taky táhnul vlek s volvákem, no a tady mi to hodilo nějaký chybičky, protože já mám blbě zapojenou tu elektriku. Nicméně vyčistíme to teda všechno. A snad to bude OK. Jo, já jsem si tady přes tu diagnostiku nastavil i to, že já jsem tam měl vlastně, že to auto, když se dalo do pozice D na převodovce, tak samozřejmě na jízdu, tak se rozsvítily světla, což jsem úplně nechtěl, protože když jsme jezdili třeba v tom terénu na těch babinách, jak zbytečný jako svítit. Takže to jsem si třeba změnil. A jo, tady je nějaká ventilace. Nevím, to je zvláštní. No a máte tady samozřejmě živý hodnoty, nebo jakoby ty live data. Živý hodnoty, co jsem to řekl. Jo, tady v tom car config vy si můžete nastavit různý ty věci, to je o čem jsem mluvil. Můžete si tam vyřadit třeba ty senzory, aby vám to tady nesvítilo, co se týká jako pneumatik, to jsem třeba udělal. To auto je teda zajímavý, já jsem to měl normálně nastartovaný, jo. To je taková jako kuriozitka, to jsem si toho lek, co se stalo. Protože já jsem vlastně to měl nastartovaný, potvrdil jsem to, že to chci měnit a ono vám to přehrává jako jednotku. Si myslím teda, jo. Prostě něco se tam stalo. No nicméně se stalo i to, že já, jak jsem to měl nastartovaný, tak se to vyplo celý a já říkám, a je to v prdeli, a už s tím nic neudělám. No, naštěstí jsem teda udělal, že to bylo v pohodě, já si vás takhle přehodím. A tady jsou různý ty věci, které vy si můžete naprogramovat, myslím, jo. Jo, tady, když tady jsou různý jako věci, fakt jako se v tom dá nastavovat, teď nevím, kde já jsem byl. Jo, takže tady jsou ještě nějaký ECU flash, to nevím, co to bylo. To se radši jako nebudu tady jako štrachat úplně. Rád bych jako, aby to jezdilo ještě. Tady vám to vždycky načte ty jednotky, pak se s tím dějou věci. Myslím si, že fajn, takže já to teďko killnu a jdem si to nastartovat. Schválně, jestli se něco rozsvítí. Ono to asi chce projet, no, jako to auto. Pak se něco bude asi dít teprve. Takže já s tím teda pojedu dom a uvidíme, jestli to pomohlo, ta Lambda sonda, výměna. Já doufám, že jo, protože tím by se mohla i samozřejmě snížit trochu spotřeba, protože... Jste asi můžem ukázat.
Když jsem jel s tím podvalem, tak mi to házelo tohleto, jako. To jako... Není to úplně příjemný tohle, no. Takže mizí to opravdu rychle. Takže to si myslím, že by mohla být další chyba jako vyřešená a s tím i teda spotřeba toho paliva, protože tenhle je opravdu tank, který žere všechno u té silnice. Šílený jako, šílený. Normálně si jezdím třeba fakt jako 20 město, jo. 21-20. No, takže šílenost. Na dálku to je lepší, ale prostě jsou to takovýhle věci, no. Nic příjemného. Jedna věc, že to žere, s tím se počítalo, jo. Ale další věc je prostě ten zvuk. To je prostě... To je geniální, prostě to na tom autě jako... Je skvělý, fakt je to skvělý, jako tohleto. Tohle mě na tom hrozně baví. Takže pro tohle video se s váma asi rozloučím. Budem pokračovat příště. A ještě jsem chtěl natočit nějaký takový jako... overview tohohle z toho auta, tak jak to máme teda jako vymyšlený a celý jak se to používá, to auto, co se týká jako kempování. Myslím si, že by to třeba mohlo někomu pomoct třeba, protože se bude samozřejmě teďko blížit jako jaro, léto a lidi budou chtít vypadnout, že jo, takže třeba to někomu pomůže nějakýho ve stavbě třeba nebo něco takovýhleho. Já jsem teda teďko to trošku přeběh, aby to nebylo tak špinavý, hrozný, a trošku nějakou údržbu jsem tomu autu dal. Takže to mám hotový. Ještě tady kutím. Já jsem to jenom zkoušel, jo, takže to musím dodělat. Napájet to všechno a vyzkoušet. Takže to mám ještě tady připravený takovýhle přenosný jako topení. A to si všechno ukážem potom v tom videu, jak to mám teda vymyšlený. Takže tohle by bylo teda všechno pro tohle video. No, já se s váma rozloučím. Boďa je samozřejmě tady už, viď? No to je ale krásný pejsek, ježiši, no. Takže Boďa je tady, klasika a mastíme domů. No a my se vidíme u dalšího videa. Mějte se hezky, čus.